Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru GTA 4, no a jdeme na další misi. Okay, nema problema. Hi Dimitri. Hey Dimitri, I took care of that thing for you. Very good, I'm proud of you. Good. Dimitri, thank you for taking care of that thing for me. No problem. Dimitri, hey, meet my girl Natasha. Oh, so my nice pleasure. To meet you. Little delicious. Aww. Little crunch. Me, how are you? Hey, my brother Nico. Good. Sit down. Oh, have a drink. Baby. Move up, ladies, move up. Mikhail, we have something we need to talk about. Okay, you can have your Alta Katrina. Come on. Not come that. To you. Private. Girls, can you give us a minute, huh? Please. Okay. Oh, get out of here. Keep it warm. I won't be too long. So, what is it? We've got police trouble. The feds or someone are all over us. Sergei told me that a friend of his in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole. Shit. Who is the rat? It's no one. It's just the way we've been behaving. Making too much noise. This was inevitable. We're going to have to calm things right down for a while. It's that fucking guy, yeah. I know it is. I saw it in his eyes. You know? That guy. That guy who bought the coke. But he didn't buy the That's pot. That's Lenny. He's my cousin's boyfriend, it's not him. Yes, he's a moron, yes, but he's okay. I don't trust him. What? I just told you. He knows too much. Oh. You, get him. Are you sure? Sure. No, I'm not. Right now I'm wondering if it's him or you. It could be you. Think for a second. This has been going on for months. Think. Look where your thinking has got us. You were in charge of security. Good job. Well done, Dimitri. You pathetic idiot. You, prove you're loyal. Go and kill the guy. Don't question my loyalty. Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan. Head up there and call me. Me personally, when you get there. Mikhail, please don't do this. Shut up. Shut the fuck up. I'm begging you. I said, shut the fuck Please up! Please, don't Go. Do this! Why don't you You listen? Want to play games? This hey, is not ready. A game. You stop. Have to play I by the stop. Rules. Tak jo, jak daleko to teda je? Kruci, to je dost daleko. A konečně už nás teda hra přemístí na jinou část teda města, že už se tam teda podíváme i teda v průběhu nějaký ty mise, i když i ve volným čase jsme se tam teda nikdy nepodívali, každopádně to by chtělo taxík, to by vážně teďka chtělo nějaký taxík, takže budeme muset čekat na nějaký taxík a budeme muset doufat, že nás teda doveze na to místo. Kruci, vážně, kde je nějaký taxík, já potřebuji taxík, protože jako když se tak vezme, tak to je opravdu velká dálka, to než bychom dojeli, vida. Ok, bude řídit ženská, takže to bude pravděpodobně trvat do trochu díl, ale když to přeskočíme, tak určitě bude trvat všechno úplně stejně. Tak jo, ok. Mr. Faustin, you want to call this off? No, I never change my mind. I've heard he's at the Guantanamo Avenue station. Go to the platform and get rid of that rat. Shut up, Dimitri! For the last time! Sakra. Okay. Tak jdeme teda nahoru. Oh, okay.
Tohle bylo docela trochu nepředvídatelný, tak vezmeme si tady tohleto, nevím, sice s tím to střílel, ale ta, třeba zastavit tamto idiota, kdo ne. Tak, no tak, tref se. Jo, tohle je on. OK. Tak, jo, akorát, že teďka... O, výborně. Já vážně nevím, jestli jsme ho nebyli pronásledovat, každopádně teďka po nás fízlové nejdou. Dostali jsme nějaký peníze navíc. Takže asi to bude OK, co jsme teďka udělali. Nico, do you know what you have done? I had followed Mr. Faustin's orders. Not much more. The boy you killed was the son of Kenny Petrovich. This is a very dangerous man. You will not take kindly to this. How was I to know? You weren't. This is Mikhail's craziness. I will speak to people and see what I can do. Pane policajt? Nechtěl byste trochu tady prohledat tu mrtvolu, protože vážně vám tu leží normálně na cestě mrtvola a... No dobře, už ne, možná už ji někdo odklidil. A krev koukám taky už zmizla. Tak jo. OK, a počkat, ale to se mi vážně nechce, je taková dálka znova to. To rozhodně ne. Tak, já za to se omluvám, to auto vracím. Tak, hezky mu ukážeme tady tuhletu zbraň, myslím si, že se dobře rozmyslí, jestli po nás půjde, počkat, zpráva od Romana. A OK, takže, hej, už máme tři mise teda na to. Počkat. Akorát nevidím to Fausty na tu misi nějakou jinou, a to je jedno. Tak jo. OK. Tak, jdeme jako pasažér, jak jinak. Přece bychom to nikdy neukradli. Hej, tohle mě zajímá, pojedeme přesně tam, protože na mini mapě to není označený, nebo ne? Podíváme se. Je to tadyhle, tak to jdeme teda tadyhle. Something to do. Something. Let me tell you something. Me and this guy, we were in the army together. We were in prison together. We are like brothers. Now it's always something. Always something. Always something. Yes. You want a drink? No, thank you. Well, I do. Sorry to hear that. Let me ask you something. You know her? No. Good. Because if you did, I'd fucking kill you. Why? She's my daughter. Ungrateful bitch. I bring her here. I spoil her rotten. Raise her well. Look at this. Look. Look what I've given her! Yeah, yeah. She's very lucky to have such a loving father. She is. She's an out-of-control bitch. Because of you. You pathetic mess. But I don't accept my daughter turning into a whore. Nico, she's at Firefly Island. Go there. If she's meeting up with that back-pin boyfriend. Get him. Find Dimitri for me. Okay. Have him call me. Sure. Go. All right.
No tak jo, kruci to je zase, no to je hej, to je v pohodě. To si rovnou můžeme zajet sami, akorát, že nemáme čím. Tohle auto si beru zpět, vypůjčíme si tohleto auto. To je sakra jako naše. Myslím tím, protože Niko ani nepotřeboval klíčky k jeho nastartování a tak dále. Takže možná jsme to dostali jako dárek. Kruci, tohle auto je výborný. Tak, hezky se v něm projedeme, tak no, to bude jen o něco lepší, příjemnější jízda, protože s tímhle to je opravdu radost jezdit. Tak, když to je jenom na takovej kousek, ale myslím si, že aspoň nějak si to autem užijem. Na. Toho si nikdo nevšiml, ok? To rozhodně, to půjde přelakovat úplně krásně, jestli teda půjdeme do nějaký lakovny, do nějaký autoservisu. Tady se sakra je další, tady další takový auto. No vypadá to, že ty auta začaly ještě více vyrábět, když viděli, jak v něm sedí Niko. Tu čepici bych si taky mohl někdy ještě dát, no ne? Tam je motorka. Tu motorku bychom taky mohli někdy odzkoušet. Tak, bereme si tuhle motorku. O, výborně. OK. Mám ho zastřelit? No, pravděpodobně asi jo. Tak, ičkem se mění. OK, teď jsme ho docela... O, vážně, ale s tohle motorkou, to je úžasný, tak. Tak kruci, kolik rám vydrží? Nevím, prostřelit gumu nebo tak něco? No, myslím, že už prostřelenou má, ale... Tak, míříme na hlavu, ok. Dobře, možná to nebyl úplně ten nejlepší nápad mířit na hlavu, protože ani náhodou naše muška nestačí na to, aby jsme se trefili. Tak. Vážně, ještě ty seky do toho, tak to je úplně excelentní, no tak. A vida. Kde sakra je? I don't know how happy your daughter will be. I don't care about happiness. I care about discipline and loyalty. Thank you, Niko. OK, tak máme tu ještě misi, koukám od Little Jacoba, pak tam ještě Roman a tak dále. Takže to bych chtěl taxík. Tamhle jeden zrovna vidím, takže to bude v pohodě, protože a z tohle moto... My jsme dokázali s motorkou rozbít zadní a boční okno auta. Nemožné. Předním kolem. OK, to... Niko, právě jsme objevili Nikovi skryté schopnosti, takže... To určitě je úžasný. Tak, potřebujeme ten taxík do prdele, musíme jít před něho. Ne, on to nepochopí. Tak, sesedneme si z motorky prostřed cesty. Jo. Ne. Počkat, vážně, já potřebuju ten taxík. Ne. V tomhletom městě to vážně není normální. OK, vezmu si ten další, OK. Vezmeme si tady tenhle, možná tam bude rozumnější řidič než tady. V tom, OK, to auto stejně bylo poškrábaný a tak dále, my se musíme svít s novým. Nejprve pro mě bylo úplně ve stejným stavu, ale to je jedno. Tak vážně, počkat. Jenže tam je taky někdo. Ne. Niko, vážně. Jo, to je v pohodě. Vyhodí ho, nebo? Nebudu tam sedět, ne, ona si radši vystoupí. OK, ne, tohle to... Jo, počkat, Little Jacob Roman. Za Romanem chci jet, jo. Tak.
OK, tak jsme tady. Zaplatili jsme $11, $5 stojí hotdog, takže... Myslím, že to je vcelku zadarmo. Players, my friend, players. VIP. For real, classy, but also sexy. That's how I get my women. I work at it, so they should too, right? Yeah, what is he talking about? Bruce is a dreamer. Uh-huh. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Hey! Screw you! Listen, man, you should try going online. I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe, Luddite, we gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Go to Twat and register on one of the PCs there. Pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin. And the family keeps sending me news for you. Brucey, yeah, stop exercising. Okay. Let's put some bitches to the sword. VIP style, come on. He's a cool guy. Ровно домогу. Добьем преку интернета. Мислишь, да сам лут? Tak, OK. No, vezmeme si tady tohle Romanovo auto, můžeme takhle v klidu vstoupit, že jo? OK. A... jdeme teda do té... kavárny, nebo spíš do té internetové kavárny. A... půjdeme na počítače. Nikova oblíbená záležitost, uvidíme. Možná to bude jeho záliba. Ale... hej, uvidíme, nebo... možná to má být rád Roman, to vážně nevím. Tak, vystoupíme si tady z tohle auta, bez zbraní tam normálně vstoupíme a... Hey there, my name's Nico. My cousin, they told me to come here. Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. Just follow the instructions on there, okay? Jo, okay. Tak, kterýkoliv? Tak jo. OK, tímhle se pohybuju výborně, jako normální, tak tady máme odhlas, ne, nepotřebujeme. Tak. Co teďka potřebujeme udělat? Zkontrolujeme e-maily. To je naše, počkat, takže naše nová e-mailová adresa je nikobelik@afant.info best. Tak jo, to sakra, musíme poslat tady tohle. Tak. Pohodě, odeslali jsme všechno. OK, myslím, že tohle by bylo. K tomu máme ještě nějaký věci, pravděpodobně už to nebudeme. To už nebudeme potřebovat. Tak, opustíme kavárnu. Dobrý, dostali jsme nový kontakt. Můžeme mu zavolat. Pohoda, Brucey mu, našemu steroidnímu kamarádovi. Já, dobře. Roman, výborně, jeden hovor za druhým, když před kým jsme volali my. OK. Tak. No, v téhle epizodě už toho teda moc nestihneme, takže... co bychom to tak udělali? Ještě nějaký bordel bychom mohli udělat, že jo? Pak uniknout fízlům a... počkej, my bychom se mohli podívat do toho, do ty zbrojírny, jestli už teda nebudou odemčeny nějaký další zbraně, což...
Si nejsem tím úplně tak jistý, ale mohli bychom si nějak vydělat, nemohli bychom vozit lidi v taxíku, to by byla určitě dobrá brigáda. Aspoň na chviličku by to posloužilo, že jo, Niko? Tak, když bychom mohli dělat dál kšefty, buď pro Romana, nebo tak, no i když hej, nevím, jestli Roman za to nějak extra platí. Každopádně ještě tam máme Faustina, že jo. Zase Roman, to je. Máme jít zase zkontrolovat ty e-maily? To si dělá vážně prdel, ne? Když jsme tam byli. A zajdem tam znova. Protože Roman si zrovna te... To je vážně neuvěřitelný tohleto. Teď jsme tam... Podíváme se, ok, možná tam přišlo něco novýho. Protože Romanovo tuši... To je jedno. Tak, rychle tam prostě zajedeme a pak se vrátíme do toho obchodu se zbraněmi. Tak, kde je to sakra, potřebujeme to rychle udělat, protože jinak to nestihneme. Tak no tak, no tak. Vystupujeme hezky, zčekneme teda ty e-maily, výborně, drž hubu. Tak. Tak třeba na web. No, super. Wow. Kurňa tohle. To se nemohlo odmítnout, ok. Tak jo, no. Ok. Je to tady za rohem, takže... My jdeme teda. Ok, takže hej, dobře, možná nejsem na Romana úplně tak naštvaný, ok. I když mohl si teda vzpomenout dřív, když jsme tam teda byli, ale nebo spíš Brucey to, ten e-mail mohl poslat o něco dřív. A mohl vám to rovnou přijít, jak jsme to kontrolovali, ty první e-maily. A tak, v pohodě. Tak je to sakra. Nevypadalo to, že to bude až tak až tak daleko, tadyhle, že jo. Tak, doufám, že tohle jsou kamarádi. Kruci, proč se ochomejtali u tady tohle auta? No, já jsem to věděl. To je svině, na. Jo? Měli jsme je okamžitě zastřelit. OK, uvidíme, kde jsme teďka, ale... Snad to bude v pohodě. Kde? Ha? Očekávám nějaký hovor? Nic? My jsme mohli zkontrolovat e-mail, jestli nám další e-mail neposlal nebo tak něco, ale... Sakra, máš se mnou nějaký problém? Já vážně už na to dneska nemám. Máš pistoli? Tak vypadni. Tak, je to ta blbá kavárna, nebo kruci, kde to je? Tadyhle. No, tak tahle epizoda se rozhodně protáhne, ale právě pro mě ten obchod se zbraněmi čeknuje za kamerou, kdyby náhodou tam nic nebylo a když tak nakoupím nějaký nový zbraně. Takže to se bude hodit, tak. Půjdeme teda tam, jestli ten e-mail teda, jestli tam je co to. Vystřílíme ty retardy, potřebujeme hlavně to s tou zbraní sejmout a to bude v pohodě. Tak, no tak, jo, ok, to nebylo tak zlý. Tak. Ok, pojedeme hezky tady na chodník, nikoho nezabij... Oni budou v pohodě ti lidi, já si jenom vezmu ty peníze. Oni, jo, já to říkám, vidíte, že to bude v pohodě, a i tady tenhle, on jenom... Jdeme na ten kombo, ok? Tak, jaký nový e-maily? Jo, tohleto.
OK. Ne, my jsme se neodhlásili, že jo? Odhlásili jsme se. Aby nám ještě někdo nezjistil heslo od e-mailu. Tak, se mi zajímalo, jaký Niko má heslo, ale to bude snad v pohodě. Tak, vezmeme si tohleto a no, když tam jsme měli. Proč to vlastně dělám tohleto? Výborně, podrážkou do huby, to vždycky potěší. Tak, to byl určitě příjemný start. Co je vůbec teďka za, co je v GTA teďka za den? Tak, víme, co máme dělat. Zastřelit hned to prvního bastarda. No spíš první tři bastardy, co tam uvidíme. Ochomejtat se okolo toho auta. Tak, mohli bychom vyzkoušet to SMGčko, to je nápad. Tak jo, hezky tam normálně, tam takhle nakráčíme, úplně v pohodě. Tak jo, myslím, že máme jasno. Myslím, že tohle by stačilo. No, a teď musíme teda ztratit tady tyhle ty policajti. Musíme je setřást, OK? To myslím si, že doufám, že to teda nebude nějak extra velký problém. Když se tam vymleli, tak to je pohodě. Taková tráva zase. Že bych zavolal cestaře, aby to tu trochu zpracovali do lepší podoby. Tak, tady bychom se jim už mohli ztratit, doufám, že to nebudou mít žádný záter asi. Tak jo. OK. Dovezeme teda auto na správné místo. Tak. Kolik za to vůbec dostaneme? Kolik tam byla ta cena? Myslím, že ta cena tam nějak nebyla. To bude cena dohodou. No, uvidíme. Tak. No, tak to bude jasný, že ten, že k tomu obchodu se zbraněmi půjdu až, vlastně půjdu za kamerou. Tak, ale musím uznat, že tohle auto se docela příjemně řídí, tohle. To vážně není od věci. Ježiš, hej, teď jsem to trochu přetáhl, ale. Tak, kolik za to? 1000 něco, to se dá. No tak jo. Takže, jestli vám tahle epizoda líbila, tak budu moc rád, že dáte like. Popřípadě zanecháte na kanál odběr, nějaký ten pěkný komentář, jak mě potěší, můžete se podívat na mou facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejvyšší informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, je pod názvem Vetoxovo Let's Play. No a to už bude k téhle části kompletně vše. Takže příště půjdeme buď na úkol od Faustina, nebo samozřejmě od Little Jacoba a ještě se uvidí, no. Tak jo, ještě jednou díky moc za vaši podporu, jak u téhle série a u kterýkoliv jiný mám kanál, a to už bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.